dodali, zpěv se nese od ohýnku dodali. Náš rumun ještě láhev dříve od Fanty, plnou pálících krůpějí pod jménem Cujka. Jmenuji se Lunča, jsem zdejší správce a tohle teda ne. Teď vám ukážu, jak se skládají drezy do košíku. Nějaký blbeček nám tu pískal pod okny, tak jsem za šutr. Jak se jmenuješ, chlapče? Matěj. Jdeš pozdě, Matěj, víš o tom? Vafo. O 4,5 minuty. Nastav ruku. Druhou. 2 za pozdní příchod. 2 za pískání pod oknem. Jsem nebyl já. A 2 za lání. Být se nesmí, se řekne doma. Má pravdu ten chlapec. Tělesné tresty jsou ve fotbale nepřípustné. Až na jednu výjimku. A to je tenhle mančaft. Mančaft, který přivede svého kustoda do blázince, se naopak být musí. A je to usnesení fotbalového svazu. Jestli vás to zajímá, je to usnesení číslo 284/C/2013. Budu vás trestat tímto středověkým nástrojem, dokud se budete chovat jako ve středověku. Jelikož to budu dělat nerad, a jen pro vaše dobro, bude pravidlem, že mi každý za exekuci poděkuje. Pak si podáme ruku na znamení, že naše přátelství tímto trestem neutrpělo újmu. Předvedeme si to na těchto dvou chlapcích, kteří mluví, když mluvím já. Teď vám konečně ukážu, jak to budete dělat. Mladý, pojď sem. Tak takhle ne. Děkuju. Vrať se na místo. Dresy vezmete. Rozložíte, levou stranu přeložíte, pravou stranu přeložíte a s láskou vložíte do košíku. Trenýrky přeložíte na půl, vložíte do košíku. Štrupny, samozřejmě, kdo je měl převrácený, je převrátí zpátky. A co uděláte na konci? Co chlapci, vložíte do košíku. Je vám to jasný? A jestli to nebude složený, tak to dopadne takhle.